Tak a dneska vám nabídnu úplně skvělou knihu od Isabely Autisyrové. Jmenuje se Náhle sami a její podtitul ještě zní Sami proti přírodě, sami proti sobě. To asi úplně nejvíc vystihuje to, o čem ta kniha je. Jako první jsem se podívala na to, co o té knize říkají jiní. Dobře popsaná krajina, přičemž autorka se vyhnula popisu z pohlednice za 2 eura. Tvrdí názor na zadní straně knihy. No, to bych chtěla vidět toho dotyčného, kdo tenhle názor psal, jak by tuhle umrzlou krajinu, zapáchající rybinou, tučňáčím trusem a sužovanou vichry a neuvěřitelnou slotou, někdo fotil na pohlednici za 2 eura. I když ano, ona to je krásná, křišťálově čistá krajina, ale neuvěřitelně nehostinná. V zásadě to je pravda. Není tady nic kýčovitého, není tady nic, co by jen naznačovalo, že byste chtěli s hlavními hrdiny právě na tomhle místě být. Ale budete. Až bytostně tu cítíte zvířecí vůj, všudy přítomnou mastnotu, zápach mokrého kouře, který je ale tím jediným zázemím pro vás samé, protože u takového ohně se jedině ohřejete. Mít se, to je jen pro odvážné a rozhodně to nejde každý den. Oblečení máte jen jedno, to, v kterém jste ztroskotali. Postupem času začíná měnit barvu, trhat se. Každá skulina, kterou se na vaše tělo dostává mráz a zima, je takovou malou tragédií. A z popisu, jak porcovat tučňáka, se neudělá dobře snad vůbec nikomu. Ale i ten malý kousek masa je stále maso. Sice páchne rybinou, ale Luisa a Ludovik jsou vděční, že ho mají. I když věřím tomu, že na večeři byste se od nich asi v tuhle chvíli pozvat nenechali. To radši suchý chleba. No, ale i o tom se těm dvěma trosečníkům může jenom zdát. A takhle nějak to tam u nich vypadá. Když se otevřou dveře do ložnice, je vidět podlaha pokrytá hadry, které mají izolovat. 2 velrybí obratle nalevo pod kamny slouží jako taburety a okno se dá přes noc zakrýt něčím, co se podobá závěsu. Na poličky naproti ukládají jídlo na jeden den, horolezeckou výzbroj, nářadí, hřebíky, šrouby. Pod regály je nacpaný starý pracovní stůl a 2 židle. Postel v koutě napravo chrání před průvanem jakýmsi baldachín, od molů prožraná látka, která jim, když tam leží, dodává pocit bezpečí. Všechno je načichlé dýmem, žluklým tukem a vlhkostí, ale už si toho ani nevšímají. Jsou to teď jejich pachy, pachy jejich života. První část knihy je o ztroskotání. Je tak snadné ztratit loď. Je tak snadné zůstat bez pomoci na odlehlém místě, na které se navíc ani nesmí. Je to zakázaná oblast. Tudíž nemáte vysokou pravděpodobnost, že vás tady bude někdo vůbec kdy hledat. Jste mimo kurz? Nikdo z vašich blízkých neví, kde jste, protože jste jim to záměrně zatajili. Snad možná se sem na jaře vrátí vědci na nějakou svoji výzkumnou stanici. Snad vás najdou, pokud tedy ještě budete žít, protože vás čeká zima. Je to drama, ale více než drama pouhého přežití, je to drama 2 lidí z moderního světa, kteří z velké části už ztratili instinkty a dovednosti, jež by jim umožnili přežít. Robinson Crusoe byl taky docela nešika. Chlápek z rozmazlené rodinky, ale přece jenom si dokázal poradit. Především ale ztroskotal a žil na mnohem příhodnějším místě, kde byl dostatek potravy a ty podmínky pro život téměř ideální. Ale tady vás ty dny začnou brzy obtěžovat. Podle propočtů v sešitu musí být konec dubna. Svítá až pozdě dopoledne. S jejich pravidelnými aktivitami, s ranním cvičením, s denním pracovním plánem je konec. Od chvíle, kdy zmizela zvířata a kdy se rozbil velrybářský člun, jedou na volnoběh. Posledních 14 dnů sporadicky padal sníh. Bylo nutné ho odklidit, aby se dostali k potoku, který se často pokrývá jemnou ledovou krustičkou. Dny je obtěžují.
chtěli by spát, spát, aby zapomněli. Spát a jako zázrakem se probudit z příliš dlouhé noční můry. Rozhodli se, že omezí příděl na jednoho tučňáka na osobu a den. Nejlepší kousky smaží v poledne na lechtaním tuku, zbytek je podivná směs, ve které nechávají hodiny dusit cáry masa, rozdrcené kosti a dokonce i kůži, již dříve opovrhovali. Ráno a večer tuhle polévku co nejvíc naředí a teplá voda, kterou si plní břicha, jim poskytuje krátký pocit nasycení. Po zbytek času jim žaludek kroutí hlad, klepou se z něj, točí se jim z něj hlava, mají z něj náhlé mžitky před očima a paralyzuje je natolik, že si připadají jak omotaní pavoučí sítí. Dřív se rozplývali nad půvabnými, černými hlavami s výrazněnými, zářivě oranžovou skvrnou. Rozněžňovali se pohledem na rodiče krmící mladé, smáli se jejich důstojnému kolébání. Ale to bylo v jiném životě, když tu byli jen naskok. Teď jsou součástí místního ekosystému a jako všichni predátoři si vybírají dlužnou částku. Oškubat ptáky je dobrodružství samo o sobě. Nejde je ponořit do vroucí vody, jak to Luisa zná z babičina vyprávění. Jak se snaží peří vyrvat, trhá se kůže a zbytky per se jim pak přijídle lepí na patro. Nakonec se je naučí z kůže stahovat, ale litují, že přitom přicházejí otuk, který k ní přilíná. Ale ani tučňák královský navzdory své velikosti neskýtá úžasnou hostinu. Jakmile ho stáhnou, zůstanou z každé strany prsní kosti dva úpony křídel, které se podobají rybinou silně páchnoucím kuřecím prsům. Aby maso osolili, uvaří ho napůl ve sladké a napůl v mořské vodě a předstírají, že je baví dávat této stravě vznešená jména. Jemné plátky kuřecího bez omáčky, vývar z kostry se zbytky masa a tak dále. Nějak člověk musí přežít. Zahýbe to i jejich strachem, jejich vztahem. Právě tam hlavní roli hraje strach. Jejich strach se mění ve vztek. Hádají se, jako kdyby vlastně o nic nešlo. Jako kdyby byli pohodlně usazeni na gauči. Luisi se zmocní úzkost. Nejenže nemají střechu nad hlavou, ale jsou odsouzeni jeden k druhému. Buď budou spolu, nebo proti sobě. Jaký pár by v takovém vězení vydržel? Ano, i takovéto odsouzení jim zahýbá vztahem, když jsou najednou odkázáni jeden na druhého, najednou se odkrývají i ty jejich syrové povahy. Není tu bezpečí, ve kterém by se mohli radovat relativně bez starostí jako doma. Je to neustálý boj o život. Na jednu stranu je to stmeluje, na druhou působí hluboké rozepře. Vidí jeden druhého, jak strádají, jak hubnou, jak se z pohledného člověka mění v něco, kde už tu původní osobu jen těžko poznáte. Mění se i jejich duše a uvažování a je pak na čtenáři samotném, jak vyhodnotí závěrečné části jejich pobytu v této nehostinné divočině z toho lidského hlediska. Protože náhle už to není jenom o těch reálích, o tom, jak ten ostrov vypadá a jak se na něm žije, ale náhle tam vystupuje ten lidský příběh a ten boj o přežití. Stávají se zvířaty, nebo jsou to chladně kalkulující lidi, nebo co se s nimi vlastně děje? Co se vlastně děje s psychikou člověka ve chvíli, kdy musí provést téměř Sofínu volbu? Protože k něčemu takovému se tam také bude schylovat. V tomto směru se autorce velmi dobře povedlo stupňovat ten vývoj jejich vzájemného vztahu Luisy a Ludovika a přidávat každou chvíli něco nového, co je rozvrací nebo stmeluje. Nakonec už ani nebudete vědět, co je co. Na konci už všechno možná vidíte jejich očima jako oblouznění, jako v horečce. No a tak není divu, že pak všechno dopadne tak, jak to dopadne. Nebudu prozrazovat. Přejdu k druhé části. Ta je o způsobu, jakým se Luisa vyrovnávala pak s tím, když byli zachráněni. Možná je v tomhle směru ten příběh předvídatelný a pokud si odmyslíte romantiku, je vlastně stavěný přesně tak, jak by se stal, kdyby se opravdu stal. Možná měli oba dva kus štěstí.
každý sám za sebe a každý jinak. A ta druhá část se odehrává už zpátky v civilizaci, kde je Luisa nucena se vyrovnávat s popularitou, kterou její zachránění přineslo, jak se v ní topí, jak v ní hledá záchranu a následně i svůj názor na prožitou minulost přehodnotila a takovou zvláštní smyčkou se vrátila na začátek svého života a udělala něco, co mi v hlavě zůstane vlastně napořád a co tam asi zůstane každému, kdo si tuhle knihu přečte. A možná proto ji nemůžete soudit. Jsou to tak silné emoce, které ve vás vyhlodají díru na hodně dlouhou dobu. Ale rozhodli byste se jinak? Až příliš často nás autorka zavádí do kůže obou aktérů, až příliš často začínáte uvažovat jako oni dva. A to si myslím, že o něčem takovém má správná kniha na podobné téma být. Takže doporučuji, vydalo nakladatelství Argo v roce 2017.